Využijeme přítomnosti legendy, která nám dneska zhodnotí zápas, Jirka Steiner. Jak to dneska Chrastava tady cítí? 2-3 porážka, skoro se otočili, nakonec, ale to nedopadlo. No, nakonec to nedopadlo, protože jsme úplně prochrápali první poločas, dostali jsme dva laciný góly, Kopaněna byla lepší ve všem, v soubojích, 2-0 zaslouženě vedla, my jsme si v poločase hodně vynadali, pak jsme to stáhli na 2-2 a mohli jsme si, myslím, že i klidně vyhrát 3-2 nebo 4-2, měl šance jsme na to měli, ale pak jsme dostali ze standardky chvilku před koncem na 3-2. Nevyčítáte si ten trestňák trochu, taky tam byla ta možnost, docela dobrá příležitost? Byla to velká příležitost, no, kop jsem to na to, no, takhle na tom hřišti to vypadá, ale ono těžko se ta stejná noha nedrží, ale určitě jsem to měl kopnout líp, ale bylo to ještě za stavu 2-0, takže to jako kdyby to nebylo. A penalta, souboj zkušených hráčů, Jirka Švarc na naší straně, to bylo taky těsný. Bylo to těsný, právě to bylo to samý jako s ním trestňák, bál jsem se, aby mi to nepodjelo, tak jsem se snažil to přitlačit trošku dolů, normálně to kopu vejš, ale mi chytil, no. Jirko, děkujeme za dozor. Není zač. Díky moc.